Pracoviště Laser, Eva Bambasová. Evo, dobrý den. Dobrý den. Co to je vlastně laser v této podobě, ve které se používá k léčení? Laser je takzvaná terapeutická technika, při které využíváme charakteristických vlastností laserového paprsku, který má účinek protizánětlivý, analgetický a biostimulační. V jakých případech se nejčastěji používá? Na našem pracovišti nejčastěji používáme při bolestech pohybového aparátu a při léčení jizev. Máme zde dvě sondy. Jedna má vyšší výkon, ta proniká hlouběji do tkání, kterou léčíme například bolesti kloubů, úponů, svalů a podobně. A druhá sonda má nižší výkon a ta proniká jenom několik milimetrů pod kůži a tou léčíme především jizvy a opary. Evo, není to nebezpečné? Nemá to nějaké vedlejší účinky? Není nebezpečný, nemá žádné vedlejší účinky, jenom by se mělo dodržet používání ochranných brýlí při aplikaci. Laser se nedá předávkovat. Já myslím, že zajímavou oblastí aplikace jsou jizvy. Ano, jizvy na našem pracovišti léčíme velmi často. Chodí sem pacienti po operacích kola nebo různých problémů pohybového aparátu a dámy po plastických operacích. Evo, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.